Vaše nejhorší noční výzva. Tak jo, troufáci, co bude dál? Robin Smrťák píše, podívej se na strašidelný kanál na Vooglu, který prokleje každého, kdo ho uvidí. Podle legendy každému, kdo na kanál klikne, se splní nejhorší noční můra. Tak to jsem ho viděl, protože mě už se splnila. Líjeme! No co, všichni si můžou dělat trapné vtípky a já ne? Tady to je kanál mého hororu. To není tak zlý. Jak je, kámo? Jak je, kámo? Bezva, úkol splněn. Páni, co se s tím místem stalo? Bezpečnostní upozornění. Dopravní polda? Obří značka Vooglu? Ne! Počkat, ta tady byla vždycky. Rychlostní omezení. Choďte pomalej. 1,6 za hodinu? Snad se dokážu pohybovat tak pomalu. Ahoj! A, vydrž, Dirku. Jsme v posledním kole hry Pravda nebo naprostá pravda? Ta hra je Pravda nebo výzva. Dirku, co to děláš? Vždyť víš, že teď žijeme v superbezpečném světě. To slovo na V je zakázané. Jaký slovo na V? Výzva? Ale já jsem troufný si, kámo. Já přijímám výzvy. Výzvy! To začíná být nebezpečné, chlape. Každou chvíli sem přijde bezpečnostní policie. Jo, promiň, Dirku, ale nepůjdu kvůli tobě zpátky do vězení. Půjdeme odsud tak rychle, jak nám to pravidla téhle společnosti dovolí. Když nemůžu přijímat výzvy, tak nemám důvod žít. Je někdo, na koho se můžu obrátit? Pozor všichni! Pozor! Vyzývám sám sebe k... Počkat, můžeš vyzvat sám sebe? Jo, je to tady, v mojí příručce Troufni si, kámo, kapitola 3. To má 10 stránek. Vyzývám sám sebe ke snědení emotíkovýho polstáře. Tento úkol je splněn! Najednou byl Dirk obklopen bezpečnostní policií. Vedenou špičkovým policejním velitelem Berným dělovou koulí Šocem. Slyšel jsem, že je tu drsňák, který vykřikuje slovo na V. Chceš porušovat zákon? Narazíš na Šoce. Řekněte mojí babičce, že jsem propadl až na dno. Propadl jsem dírou v podlaze? Měla to být extra bezpečná společnost. Smůla, Berný, byla tam varovná cedule. Pozor, obří díra v podlaze. Berný už nebyl na scéně a tak velení převzal nový drsnější šéf. Většina lidí by měla spláclé vlasy, ale já na to vyzrála. Nezavřeš toho, koho nechytíš! Tak na něj! Bezpečnost! Především! Pozor na říznutí papírem! Hendersone! Potřebujeme doktora! Zůstaň se mnou! Ne, Hendersone! Řekneš své rodině, že jí máš rád ty sám, až se dostaneš zpátky domů. A Henderson se dostal domů ke své ženě Stefany a třem milujícím dětem v příběhu nazvaném Henderson zase doma. Dirko, soustřeď se, jeden příběh po druhém. Fajn, Henderson věděl. Ten druhý příběh. Tak jo, Dirk byl obklíčen bezpečnostní policií, takže zbývala jediná věc, kterou mohl udělat. Hele! Nový kalkulačky! Ale z nějakého důvodu to nefungovalo. Mě nemůžete ovládat!
Byl jsem stvořen, abych přijímal výzvy. Když se budu chtít vyzvat, abych přeskočil ten pult a postavil se na jedné ruce, nikdo z vás mě nezastaví. Kdyby mě někdo potřeboval, jsem tady vzadu. V bezvědomí. O několik hodin později Dirk vstal. Nejspíš to byl jenom zlej sen. Jsem rád, že je všechno v normálu. Je čas rozřezat motorovkou meloun. Okamžik. Co to je s tou pilou? Hej! Hej! Co se to děje? A tady máme posledního člověka na zemi, který se snažil přijímat výzvy. Já nejsem zvíře! Jsem troufnizi, kámo! Troufnizi, kámo! Nebojte, neublíží vám. Je bezpečně zavřen. A to už navždycky. Ne! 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 A Henderson stihl svatbu své dcery, dovedl ji k oltáři, hodil svoji Nobelovu cenu do moře a řekl ne. Já souhlasím.